Měla jsem strach z těch malotřídek, měla jsem strach z toho, že když budou spojené ty ročníky, že tím dětem prostě se nedostane tolik, kolik by toho potřebovali. To byly jenom takové, co jsem si myslela, že by bylo špatně. Dále mi na té škole na rovinu vadila Heinova metoda, ale spíš z toho důvodu, že já jsem ji nerozuměla. Heinova matematika, můžu říct za sebe, že mi vůbec nevadí, protože jsem nakloněna všem novým věcem, které přijdou. Samozřejmě do toho nejsem úplně tak zainteresovaná jako třeba ti učitelé, ale vidím, že můj syn s tady tou metodou nemá problém a všechno je v podstatě, baví ho matematika. Pro něj je to prostě forma hry, kde jsou zvířata, kde jsou jo, všechny tady ty možné věci a líbí se mu to, líbí, baví ho to. Já jako Husákovo dítě a odchovanec velkých škol, takže toho velkochovu školního, naopak oceňuji to, že v těchto malých školách je osobní lidský přístup, který my jsme jako děti nezažili a který naopak jsem rád, že zažívá třeba moje dítě.